Český Krumlov. Jedno z nejvýznamnějších českých historických měst. Základnu i rámec města Český Krumlov, hlavního sídla rodu Rožmberků, vytvořilo krajinné prostředí. Sevřený stoupající terén po obou březích řeky Vltavy, nad jejími ohyby dominovaný ostrožnou hradu. Až do současnosti se zrcadlí v obraze města období rožmberské vlády v 13. až 16. století. Českokrumlovské jádro, podhradí a zámecký soubor přežili do dnešních dnů v málo porušeném stavu. Pokud sahá lidská paměť, nepostihl město žádný hromadný požár. Cesta z města na zámek vede přes řeku. A právě odtud se před vámi plně rozvine jeho hrdá monumentalita, vytvořená ve středověku a z části oděná do renesančního šatu. Obraz dělení majetku Vítkovců, předchůdců Rožmberků, zachycuje podobu Krumlovského hradu před jeho renesanční přestavbou. Je to právě jen Českokrumlovský hrad, kde máme možnost setkat se souběžně s proměnami uměleckého a vůbec kulturního prostředí v průběhu staletí. Zásadní proměnu prodělal celý hradní areál za vlády Viléma z Rožmberka v 60. až 80. letech 16. století. Změnu životního stylu, nové nároky na reprezentaci i hospodářské potřeby motivovaly přestavbu interiéru. Vilém z Rožmberka byl jednou z nejvýznamnějších osobností českých dějin druhé poloviny 16. století. Od roku 1570 nejvyšší purkrabí pražský, od roku 1575 rytíř řádu Zlatého Rouna. Přestože byl čtyřikrát ženat, zůstal bezdětný. Vilém z Rožmberka byl znám svým obdivem ke kultuře italské renesance. Snad i proto jsou stěny budov nádvoří pokryty malířskou výzdobou, imitující kamennou bosáž a reliefní výzdobu italských renesančních paláců.
Po smrti Viléma z Rožmberka prodal jeho nástupce Petr Vok v roce 1601 český Krumlov císaři Rudolfu II. Smrtí Vokovou pak vymřeli Rožmberkové, vymřeli i pozdější majitelé Eggenberkové a Krumlov přešel do vlastnictví Schwarzenberků. Portréty Adama Františka ze Schwarzenberku a jeho ženy Eleonory Rozené Lobkovicové představují první generaci nových vlastníků Českokrumlovského zámku. Schwarzenberkové zastávali vysoké funkce u císařského dvora. V roce 1732 získali titul vévodu krumlovských. Jejich orientace kulturní byla na rozdíl od jiných šlechtických rodů v Čechách zaměřena na prostředí císařské Vídně. Vznik galerie v Krumlovském zámku je možné klást již do Eggenberské epochy. Nejhodnotnější jádro obrazového fondu tvoří především díla holandské a flámské provenience ze 17. století. Vysoký most, zvaný Na plášti, spojuje zámek s divadlem. Pozdně barokní českokrumlovské zámecké divadlo patří k několika málo evropským prostorům, kde se celistvě zachovalo i původní zařízení, včetně kulis a bohatého inventáře. Pozdně barokní tendence stavební aktivity Schwarzenberků vyvrcholily v malebném, nevázaném prostředí maškarního sálu.
vytvořil jej malíř Josef Lederer. Tady jakoby někdo mávl kouzelným proutkem a navždy znehybnil rozpustilou karnevalovou společnost. Ocitáme se v podmanivém pohádkovém světě, kde splývá sen a skutečnost. Český Krumlov představuje pestré architektonické bohatství památek z gotiky, renesance i baroka. Orientovat se v tak složitém organismu chce systém. Své poznání si můžeme podstatně doplnit před keramickým modelem Českého Krumlova, dílem manželů Peškových v místním muzeu, kde jsou zobrazeny i budovy a objekty již zbořené, například městské brány. Jde o fortifikační renesanční architekturu z konce 16. století. Fortifikační znamená pevnostní, neboli tenkrát se do města nesměl dostat každý. Ze čtyř se v Krumlově dochovala jediná, Budějovická. Pod hradem vzniklo již v polovině 13. století osídlení řemeslníků a obchodníků, zásobujících panský dvůr, obec zvaná Latrán. Pozoruhodné městské domy Latránu oblékly na gotické jádro renesanční plášť. Ve 14. století zde vznikl špitál s kostelem svatého Jošta. Byl po zrušení v roce 1765 adaptován na byty. V roce 1350 založili bratři Petr, Jošt, Oldřich a Jan z Rožmberka františkánský klášter s jednolodním chrámem. V dominantní poloze nad hladinou řeky se tyčí zvláště podivuhodná architektonická a technická památka – kostel svatého Víta. Byl založen v roce 1309, ale nově vystavěn až na začátku 15. století. Dokončen byl v roce 1439. Síťové klenby jeho presbytáře, sakristie a hlavní lodi patří k nejstarším na evropské pevnině. Jakoby zázrakem se zachovala smlouva z 22. dubna 1407 mezi Janem, synovcem mistra Staňka, a farářem Hostislavem o zaklenutí kostela svatého Víta. Smlouva napsaná v předhusické češtině je zajímavá také v podmínce, že chrám má být zaklenut podle vzoru kostela v Milevsku. Je jistě mimořádně pozoruhodné, že na provedení jedné z nejčastějších pozdně gotických kleneb v Evropě byla uzavřena česky psaná smlouva s Čechem stavitelem. To dokládá vysokou úroveň technické práce v době vlády krále Václava IV. V kostele je pochován Vilém z Rožmberka, jehož mramorový náhrobek zdobí symbol řádu Zlatého Rouna.
Sídlo místních kaplanů dal postavit význačný humanista, rožumberský kancléř Václav z Rovného. Nese název Kaplanka. Sídlo je pozdně gotické z prvky rané renesance. Dominantou horní části starého města je komplex bývalé jezuitské koleje a semináře. Má sgrafitové průčelí s renesančními štítky a v nádvoří s malovanými doplňky byl rekonstruován pro hotel Růže. Dosud plně nezhodnocenou předností české domovní architektury ve srovnání s historickými obytnými budovami většiny evropských zemí je výtvarná bohatost jejich interiéru. Českokrumlovské příklady nově upravených historických prostorů jsou velmi působivé. Platí to v plné míře i o vnitřních prostorách hradu, a i když od vlády Rožumberků nad Českým Krumlovem uplynulo skoro 400 let, přesto je všechno prostoupeno rožumberskou atmosférou. Renesanční síň s hřebínkovou klenbou je součástí obytného celku renesančního charakteru a je vyzdobená dekorativními malbami. Portrét 13letého Petra Voka. Obraz je připisován, stejně jako v případě portrétu 17letého Viléma z Rožumberka, takzvanému mistru pánu z Rožumberka. Oba jsou z roku 1552. Dveřmi se znakem pánů z Růže vejdeme do ložnice pážete Jana. Výzdoba stěn ložnice s napodobením textilních čalounů je rovněž součástí rožumberského obytného celku. Největším interiérem tohoto celku je tento renesanční pokoj. Západní stěna místnosti s malířskými výjevy ze Starého zákona byla původně vnějším zdivem gotického hradu. Prostý, ale útulný pokoj služky. V hudebním salonku už se můžeme seznámit se stylem bydlení v poslední čtvrtině 18. století. Umělecký směr klasicismu spojoval umění antiky a renesance. Ložnice z konce 18. a počátku 19. století je pozoruhodná klasicistním vybavením v kombinaci s Biedermajerem. Tato chodba nás zavede do galerie Schwarzenberků, původně německého a později i rakouského a českého šlechtického rodu.
Co portrét, to osobnost, která svým vysokým postavením v politické, vojenské či církevní oblasti, nebo jen titulem a hodnostmi, ovlivňovala život nejen na svých panstvích v jižních Čechách. Příbuzenským spojením s Eggenbergy svůj vliv a moc ještě rozšířili. Tento zlatý kočár si objednal Jan Antonín Eggenberg na cestu do Říma, aby papeži oznámil volbu Ferdinanda II. Římským císařem. Byl to vlastně nákladní kočár plný darů pro papeže a sám dárce jel na koni. Po návratu byl kočár rozebrán, převezen do Štýrska a předělán na postel. V kabinetu kněžny se ocitáme v prostředí přibližně poloviny 19. století. Je zde několik nádherně zdobených pracovních stolů s příslušným dobovým náčiním, které naznačují, čím se kněžna obvykle zabývala. Při přemýšlení se jistě často zahleděla na vzácné gobelíny. K souboru soukromých pokojů kněžny, kromě kabinetu a ložnice, patřil i salon. Ve všech jsou zavěšeny tapiserie jedné z nejbohatších sbírek v Evropě. Zařízení interiéru salonu je zajímavé kombinací nábytku různého stáří. Tato malá jídelna, slovo malá by mělo být spíše v uvozovkách, je vybavena prostým a jednoduchým nábytkem neorenesančního charakteru. Pozornost si zaslouží rozsáhlá sbírka čínského, japonského a evropského dekorativního porcelánu. Z oblékárny se dalo projít do soukromé kaple, kabinetu a ložnice, a samozřejmě i naopak. Zařízení je už skromnější, což neplatí o garderobě z doby konce 30. let 18. století. Někdy zde přespávala komorná, aby byla po ruce. Zpět k rožumberskému rodu se vydáme do podzemí. Úchvatné gotické sklepení poskytlo prostor zajímavé stálé výstavě keramiky. Přes všechnu krásu, které se dnes obdivujeme, zdejší pobyt určitě zcela jinak chápal král Václav IV. Jako vězeň. Na těchto dobových kresbách jsou v plné práci zachyceni mincmistři.
Českokrumlovské mincovní razící stroje jsou světovými unikáty a vzácnou technickou památkou. Kdykoliv se člověk dostal do nesnází, byly zatím většinou peníze. Někdy bylo třeba jimi odměnit i dobré rady. A to byl případ císaře Ferdinanda II. A Jana Oldřicha z Eggenbergu. Vážné panovnické starosti měl císař a jeho rádce nedostal pouhý měšec zlaťáků, ale rovnou takzvaný palatinát. Právo razit vlastní zlaté a stříbrné mince. Zámecká zahrada je poprvé zmiňována již v polovině 16. století. Prodělala několik úprav a teprve v druhé polovině 18. století dostala definitivní barokní podobu podle rakouských vzorů. V areálu zahrady byla koncem 18. století postavena klasická zimní jízdárna s bohatou štukovou výzdobou. Nejcennější zahradní stavbou v Čechách je letohrádek Belarie, postavený v první polovině 18. století. Před ním je otáčivé hlediště, neobvyklá forma využití inscenačního prostoru. Nelze přesně říci, kdy se kolem zátočin toku Vltavy objevili první osadníci. Název místa ve staré němčině se poprvé vyskytuje na listině z roku 1253. Od poloviny 15. století je to už Český Krumlov jako sídlo rodu Vítkovců. V roce 1992 je město organizací UNESCO zařazeno mezi památky světového významu. Vraťme se však do historie. Když v roce 1302 zdědili Rožmberkové jako příbuzní Vítkovců v rámci jejich panství i město, zaměřili své úsilí na jeho rozkvět, aby odpovídalo sídelnímu místu jejich mocného rodu. Městu se dostalo různých privilegií, přibývalo staveb kostelů a klášterů, byl podporován obchod a řemesla. Trvalým důkazem výsledku snah o význam sídla Rožmberků a jejich rodu jako vlivného politického činitele jsou i měšťanské domy. Je to zázrak, že i přes všechny pozdější úpravy zůstal středověký ráz rožmberského sídelního města zachován. Dnes je Český Krumlov předmětem obdivu tisíců turistů z celého světa.
Při soutoku jihočeské řeky Nežárky a Hamerského potoka nad rybníkem Vajgarem se nachází jedna z nejvýznamnějších městských památkových rezervací v České republice, okresní město Jindřichův Hradec. Dominantou města je hrad a zámek poprvé zmiňovaný v roce 1220 pod jménem Nový hrad, později také Nový dům, ale i Gradec. Na počátku 15. století se poprvé objevuje i dnešní jméno Jindřichův Hradec. Jindřich Vítkovec, zakladatel slavného a mocného jihočeského rodu pánů z Hradce, byl nejstarším synem významného českého velmože Vítka z Prčice. Podle staré erbovní pověsti rozdělil Vítek své četné jihočeské statky pěti synům a současně každému z nich udělil znamení růže určité barvy. Jindřich a po něm i ostatní páni z Hradce se od té doby pyšnili růží zlatou v modrém poli. Navštivme nejdříve rozsáhlý komplex Jindřichohradeckého zámku. Už na počátku 13. století začala výstavba nového kamenného sídla gotického hradu. Jeho nejstarší částí je mohutná válcová obranná věž. Původní takzvané staré stavení bylo později značně rozšířeno. Korunované písmeno M, které můžeme spatřit na mnoha místech hradu i na mladší podobě znaku pánů z Hradce, je připomínkou silného mariánského kultu. Mezi místnostmi gotického křídla hradu zřejmě každého zaujme soubor fiktivních portrétů českých panovníků. Vedle legendárních postav, například praotce Čecha či kněžny Libuše, můžeme spatřit i obrazy historicky doložených králů. V 18. století uváděli inventáře celkem 63 obrazy, dochovaly se však jen některé. Součástí královského sálu byla kdysi i dnešní místnost s krbem, postaveným v roce 1559. Monumentální románsko-gotický portál, který byl původně hlavním vstupem do paláce, nás přivádí k mimořádně cenné gotické památce. Její místnost nazývaná Legenda svatého Jiří. Své pojmenování má podle tématu jedinečné malířské výzdoby, kterou dal pořídit v roce 1338 Oldřich III. Z Hradce. Cyklus svatojířské legendy obsahuje 45 výjevů a byl na přelomu 17. a 18. století zabílen. Znovu objeven byl až v roce 1838 hrabětem Evženem Černínem. V tomto křídle hradu se nachází také jeden z nejcennějších českých pozdně gotických obrazů, známá Jindřichohradecká Madonna. Výjimečným počinem své doby se stalo vybudování kaple přímo ve Světském paláci. Původně gotická kaple byla v pozdějších staletích několikrát rozšířena a přestavěna. Od roku 1655 je zasvěcena Svatému Duchu. Z konce 15. století pochází dvoudílná gotická arkáda. Představuje u nás nejlépe dochovanou ukázku stylu, nazývaného také románskou renesancí.
během pozdně gotické přestavby hradu vznikla také Červená věž. V 16. století bylo její přízemí upraveno na hradní kuchyni, která předtím byla v dnešní místnosti u Madony. Právě s touto kuchyní je spjata známá pověst o bílé paní, která vždy na zelený čtvrtek vařila sladkou kaši pro chudé. Tímto přízrakem se přistala Perchta z Rožumberka. Stejná postava se zjevovala i na některých dalších jihočeských zámcích. Za Jindřicha IV. Z Hradce v roce 1483 město získalo od krále Vladislava II. Nový polepšený znak. Dva zlaté dvouocasé lvy, držící mezi sebou zlatou růži a nad ní zlaté korunované dvojité V, to vše v modrém poli. Jáchym z Hradce zahájil další přestavbu hradu, tentokrát už v renesančním duchu. Zcela novou tvář renesančního zámku však svému sídlu definitivně vtiskl za cenu nesmírných finančních prostředků jeho syn, Adam II. Z Hradce. Ale už jeho vztah a později sňatek s Kateřinou z Montfortu značně odlehčil rodinné pokladně. Adam II. Předně dokončil na sklonku 16. století nový hlavní obytný komplex, takzvané nové stavení, dnes nazývané také jeho jménem Adamovo. V zeleném, takzvaném pážecím pokoji, můžeme spatřit zdobené skříně vyrobené pro Adamova děda Adama I. z Hradce a jeho manželku Annu z Rožmitálu. Adamova otce Jáchyma a strýce Zachariáše v dětském věku představuje kopie obrazu, který se jinak nachází na zámku Červená Lhota. V některých místnostech se dochovaly překrásné, bohatě malované kazetové stropy. Pozornosti neujde určitě alegorické znázornění lidských smyslů z roku 1584. Z původního renesančního textilního vybavení zámeckých interiérů se do současnosti dochovala jediná atlasová pokrývka. Znaky Adama II. A jeho manželky napovídají, že jde o pokrývku svatební. Z doby kolem roku 1500 pochází cenný reliéf Zvěstování Panny Marie. Adam II. Z Hradce nechal na přelomu 80. a 90. let 16. století vybudovat takzvané španělské křídlo. S ostatními paláci ho propojili malé a velké arkády. Na třetím zámeckém nádvoří se nachází renesanční kašna s překrásnou dekorativní mříží ve tvaru koruny, zhotovenou jindřichohradeckým kovářem Ondřejem a dokončenou roku 1607. Jižní části zámeckého komplexu vévodí pozoruhodná válcovitá stavba altánu, častěji nazývaná rondel. Návrh tohoto letohrádku, který v Čechách nemá obdobu, vypracoval Ital Baldassare Maggi. Působivá stavba s vysokou kupolí s kruhovými okny a štukovou a terakotovou výzdobou byla dokončena až v roce 1598, dva roky po smrti Adama II.
V rondelu se nachází také raně barokní socha Herkula, patrně od Innocenza Cometti. Na rondel navazují z obou stran přízemní arkádové sloupové chodby. V roce 1604 umírá Adamův syn Jáchym Oldřich, poslední mužský potomek pánů z Hradce. Veškerý majetek zdědila poslední členka rodu Lucie Otýlie. S jejím manželem, Vilémem Slavatou z Chlumu a Košumberka, začíná psát zámecké dějiny nový rod. Vilém Slavata však vstoupil do české historie především tím, že byl v roce 1618 svržen stavovskými předáky z oken Pražského hradu. Motiv pražské defenestrace a své zachránění pak Vilém Slavata nechal vymalovat na votivním obrazu. V jídelně, která je podle Slavatů symbolicky pojmenována, můžeme spatřit největší obraz v jižních Čechách. Bitvu křesťanů s Turky namaloval italský umělec Salvatore Rosa. Ve stejné místnosti jsou ještě další vynikající barokní obrazy. Trpělivý Job. Vyhnání Adama a Evy z ráje. Hříšníci v očistci. A Josef Egyptský se nechává poznat svým bratřím. Rod Slavatů ve srovnání se svými předchůdci se výrazněji do podoby zámku nezapsal. Nevládl v Jindřichově Hradci ani 90 let. V roce 1693 převzal celé panství i se zámkem manžel Marie Josefy Slavatové, Herman Jakub Černín a s ním třetí a poslední zdejší šlechtický rod. Také po něm je pojmenováno několik místností Adamova stavení, mezi nimi Černínská jídelna, ve které upoutá pozornost například gobelín znázorňující jeden ze sedmi divů světa, Rhodský kolos. Další velmi vzácnou tapisérii francouzského původu můžeme uvidět v gobelínovém černínském pokoji. Jejím ústředním námětem jsou symboly francouzských králů. Za černínské zprávy dostala dnešní klasicistní podobu kdysi gotická brána do zámeckého komplexu. V roce 1773 za Prokopa Vojtěcha Černína postihlo zámek velké neštěstí. Rozsáhlý požár zasáhl většinu areálu a zničil značnou část renesančních interiérů i s bohatými uměleckými sbírkami. Z následků požáru se zámek vzpamatovával mnoho desetiletí. V současné podobě byl zámek dnes patřící státu představen veřejnosti v roce 1993 po rozsáhlé rekonstrukci celého komplexu. Na Jindřichohradeckém zámku se dochovaly také unikátní památky na příchod moderní doby. Z roku 1887 pochází původní povrchové elektrické rozvody, první ve městě, které v zámeckých místnostech instaloval český vynálezce František Křižík. Elektrárnu nechali Černínové později zřídit v objektu starého mlýna vedle zámku. Brzy se rozsvítily elektrické lampy i na zdejším náměstí.
Jindřichův Hradec se tak po Praze stal druhým českým městem s veřejným elektrickým osvětlením. Další památky na tuto událost i na Františka Křižíka jsou vystaveny v Jindřichohradeckém okresním muzeu. Muzeum dnes sídlí v budově bývalého jezuitského semináře a uchovává také řadu dalších významných památek. Na přední místo se řadí soubor gotických a pozdně gotických dřevěných plastik. Například pieta z doby po roce 1420, Madonna z druhé poloviny 15. století, původem z ambitu minorického kláštera, či svatý Prokop z doby kolem roku 1520. Cennými díly jsou také votivní obraz z mrtvých vstání z roku 1579 nebo velký epitafní oltář z děkanské kaple kostela Nejsvětější Trojice. Sbírky muzea jsou opravdu pestré. Jedním z nejznámějších a nejatraktivnějších exponátů jsou proslulé Krýzovy jesličky, největší lidový mechanický betlém na světě. Přibližně 60 let potřeboval hradecký rodák punčochářský mistr Tomáš Krýza k vytvoření tohoto unikátního díla. V betlému můžeme spatřit 1756 figurek a dalších předmětů, z toho 200 figurek lidí a zvířátek je pohyblivých. K pohonu důmyslného mechanismu betléma stačí jediný elektromotor. Unikátní sbírku tvoří soubor malovaných ostrostřeleckých terčů, často s náměty z jindřichohradecké historie. Už na sklonku 30. let 20. století byla v muzeu zřízena síň Emmy Destinové. Tato světově proslulá operní pěvkyně žila v letech 1914 až 30 na nedalekém zámku ve Stráži nad Nežárkou. Nástup národního obrození připomíná tiskarský lis z bývalé Landfrasovy tiskárny, která patřila mezi přední tiskárny své doby. Její původní ampírová budova z roku 1827 stojí v sousedství muzea. Další významné památky na historii Jindřichova Hradce a jeho okolí se nacházejí také ve státním okresním archivu. Je zde uloženo na 4 kilometry archivních dokumentů různých institucí Jindřichohradeckého okresu. Právě tady bychom mohli spatřit některé velmi cenné listiny. Mezi nimi také originál privilegia krále Vladislava II. O polepšení Jindřichohradeckého znaku z roku 1483.
V Jindřichově Hradci se dochovalo mnoho měšťanských domů, které mají z valné části renesanční jádro. Až do poloviny 15. století ovšem sahá historie Langrova domu, nazývaného též Domem pánů z Hradce. V 16. století byl přestavěn a dodnes ho zdobí bohaté z grafitové malby starozákonních výjevů. Zadní trakt domu připojuje nádvorní arkádová spojovací pavlač na Krákorcích. Uprostřed náměstí upoutává pozornost návštěvníků města také sloup Nejsvětější Trojice z 60. let 18. století. Psal se rok 1801. Zámek se ještě nevzpamatoval z ohně před 28 lety, když Jindřichův Hradec postihla největší katastrofa v jeho dějinách. Další obrovský požár zničil ve městě přes 300 budov a za své vzalo i mnoho dalších památek. Ušetřen nezůstal ani proboštský kostel na nebevzetí Panny Marie, který tvoří další výraznou dominantu Jindřichova Hradce. Byl postaven ve druhé polovině 14. století a jako celek byl dokončen na počátku století 15. Celý trojlodní kostel je sklenut křížovou žebrovou klenbou na přípory. V roce 1506 nechal rytíř Viktorín Špulíř přistavět k severní lodi kostela kapli Nejsvětější Trojice, které se však od té doby obvykle říká Špulířská. Nachází se v ní gotická dřevěná soška Panny Marie. Kostel leží na 15. poledníku na východ od Griniče. Také nedaleký bývalý kostel svaté Maří Magdaleny s jezuitskou kolejí byl v roce 1801 vážně poškozen a musela být zbořena jeho věž. Až do třetí čtvrtiny 13. století sahá historie minorického kláštera s kostelem svatého Jana Křtitele. Pozdně gotický původ má také klášterní kostel svaté Kateřiny, ke kterému byla v 17. století přistavěna kaple zvaná Porcinkula. Od 50. let 20. století kostel chátral a teprve v roce 1991 byl obnoven v celé své původní kráse. Naše prohlídka Jindřichova Hradce by zřejmě nebyla úplná, kdybychom opomněli gobelínové dílny Marie Tajnicerové, založené v roce 1910 a navazující na starobylé tradice jindřichohradeckého tkalcovství. Dílny se zabývají restaurováním historických a výrobou nových tapiserií a dosáhly v průběhu let značného mezinárodního věhlasu. Jindřichův Hradec. Malebné jihočeské město, vyhledávané každoročně tisíci turistů. Při každé návštěvě znovu příjemně překvapuje a stále je v něm pořád co objevovat. Nespočetná malebná zákoutí, staré a ještě starší domy,
nové a nové pohledy. V roce 1993 Jindřichův Hradec oslavil už 700 let své existence. Za tu dobu doznal mnoho proměn. Také dnešek se stává rychle historií. Stejně jako se historickým stal už i letecký filmový záběr, starý asi jen 20 let. O co za tu dobu Jindřichův Hradec se svým zámkem zkrásnil, že? Píše se rok 1781. Hoří 69 domů. V plamenech je i radnice, pivovar, augustiniánský klášter i kostel svatého Jilí. Ale město se opět vzpamatovalo, stejně jako při všech předchozích požárech. Hořelo v roce 1562, také 1618 a 1723 a pak v onom roce 1781. Jako bájný pták Fénix vždy vstalo z popele, aby se zrodilo v nové kráse. Dodnes nám tak zůstal zachován jedinečný urbanistický komplex vyhlášený v roce 1976 městskou památkovou rezervací. V polovině 13. století získali Třeboň s okolím bratři Pelhřim a Ojíř z Landštejnské větve Vítkovců. Ve znaku měli stříbrnou růži v červeném poli. V roce 1366 se vlastníky panství stali Rožmberkové, také jejich předkem byl Vítek z Prčice, a proto i v jejich erbu můžeme vidět růži pro změnu červenou. Za jejich vlády Třeboň zažila nebývalý rozkvět. Vilém z Rožmberka, jeden z nejslavnějších a nejvýznamnějších šlechticů království českého, v roce 1565 česky psanou listinou městu potvrdil všechna jeho dřívější práva a svobody. Za jeho vlády hospodářský význam města vrcholil. Prohlédněme si alespoň některé třeboňské pamětihodnosti. Město si dodnes dochovalo značnou část svého opevnění. Zbytky hradeb, několik bašt i brány. Ve své době byla Třeboň téměř nedobytnou pevností. Hned v blízkosti jednoduché novohradské brány se nachází nejstarší a patrně nejkrásnější brána, Svinenská. Dvoupatrová, v průjezdu goticky zaklenutá stavba, pochází z let 1525 až 27. Asi o 100 let později získala na obou průčelích obloučkový štít se sgrafitovou výzdobou.
Východní brána, hradecká, sice pochází také z první čtvrtiny 16. století, ale byla několikrát přestavěna. Západní Budějovická brána je nejmladší a byla postavena až počátkem 17. století jako náhrada za zrušenou takzvanou Břilickou bránu, která byla začleněna do komplexu zámeckých budov. Hlavní příchod do zámku je od Třeboňského náměstí severní zámeckou branou, ozdobenou rožumberským znakem. Třeboňský zámek vznikl na místě někdejší tvrze přeměněné ve druhé polovině 14. století, nejdříve na vodní hrádek, přestavěný o 100 let později a rozšířený o východní a západní křídlo v roce 1522. Ve druhé polovině 16. století za vlády Viléma z Rožumberka a jeho bratra Petra Voka z Rožumberka se definitivně proměnil v renesanční zámek. Na jeho nové tváři se podepsali především vlaští architekti Jan a Antonio Eričerové. Patrová otevřená trojdílná arkáda je ozdobou nepravidelného vnitřního zámeckého nádvoří. Staršímu vývojovému období zámku je věnována samostatná historická expozice nazvaná Rožumberské renesanční interiéry. Rožumberská zbrojnice připomíná vládu posledních příslušníků tohoto rodu a následnou dobu 30leté války. Patrně nejkrásnější sál expozice, dvořanská světnice, je kromě rožumberských symbolů, červených růží a medvědů, ozdobena znaky a jmény šlechtických příslušníků Rožumberského dvora. Výzdobu místnosti provedl na počátku 16. století Tomáš Třebochovský. Dnes se zde příležitostně konají i koncerty vážné hudby. Medvědy převzali poslední Rožumberkové jako jedno ze svých znamení své volně od starobylého italského rodu Urzinů, které vydávali za své příbuzné, protože ve znaku také používali červenou růži. Toto rodové spojení bylo ovšem jen fikcí. Druhou významnou společenskou místností byl Frauzimor, vyhrazený dvorním dámám. Poslední Rožumberk Petr Vok žil bouřlivým životem renesančního kavalíra a traduje se, že si ze svých cest přivezl 16 dívek různých národností. Ač obklopen ženami v roce 1611 zemřel Petr Vok bezdětný a rožumberský majetek i s třeboňským panstvím získali Švamberkové. Petr ze Švamberka se však na počátku 30leté války postavil na stranu odbojných evangelických stavů a tak bylo jeho třeboňské panství v roce 1621 skonfiskováno císařem Ferdinandem III., který je záhy daroval svému synovi a ten je obratem dal do zástavy. Třeboňský zámek bez trvalé přítomnosti vlastníků začal chátrat. Také zámecký park, který založil poslední vladař Rožumberského domu, Petr Vok, začal zarůstat a během 30leté války byl zcela zničen. Opusťme nyní na chvíli Třeboňský zámek.
Nedaleko města poblíž rybníku Svět, založeného na počátku 70. let 16. století, v místě, kde bylo původní předměstí Třeboně, se nachází architektonicky jedna z nejpozoruhodnějších staveb v jižních Čechách. Schwarzenberská hrobka. V historii Třeboně je vlastně poměrně mladá. Byla postavena v letech 1874 až 77 v novogotickém slohu podle plánů stavitele Damázia Devoreckého. Střízlivému interiéru centrální kaple vévodí oltář zasvěcený božskému vykupiteli. Do vlastní hrobky bylo pohřbeno celkem 27 příslušníků schwarzenberského rodu. Některé ostatky sem byly přeneseny ze starší hrobky, umístěné v nedalekém hřbitovním kostelíku svatého Jilí. Schwarzenberkové získali v Čechách značný majetek a zařadili se tu mezi nejvýznamnější šlechtické rody. V roce 1660 zakoupil třeboňské panství Jan Adolf Schwarzenberg a tak se zámek dostal na téměř další 300 let do vlastnictví tohoto rodu. Havran klovající do hlavy Turka, motiv zámecké kašny z roku 1712, je jednou z figur schwarzenberského znaku na paměť vítězství rakouských vojsk nad Turky v bitvě u Rábu. Schwarzenberkové na Třeboni nikdy trvale nesídlili. Přesto se významně zapsali do historie zámku i panství. Právě tomuto rodu je věnována druhá část historické expozice Třeboňského zámku, nazvaná Soukromá schwarzenberská apartmá z konce 19. století. Přibližuje život posledních generací hlubocko-krumlovské větve rodu. Po první pozemkové reformě na počátku 20. let 20. století byl Schwarzenberkům téměř celý rozsáhlý třeboňský velkostatek vyvlastněn a v jejich majetku zůstal pouze zámek. Jeho velká část byla upravena na byty a dokonce i na hotel. V roce 1947 byl zámek zestátněn a v současnosti ho spravuje památkový ústav v Českých Budějovicích. Ve velké části zámku dnes působí státní oblastní archiv a jsou zde uloženy fondy rozsáhlého rožumberského a schwarzenberského archivu. Pozornost každého návštěvníka Třeboně jistě zaujme náměstí. Stará třeboňská radnice byla postavena v roce 1566 a její věž byla přistavěna v roce 1638. Kašna na náměstí z roku 1569 je dílem kameníka Jordána. Od roku 1609 ji zdobí středový obelisk. V sousedství kašny stojí od roku 1781 mariánský sloup, vytesaný českobudějovickým kameníkem Leopoldem Hubrem. Celé náměstí je obklopeno měšťanskými domy s renesančními a barokními štíty. Některé mají dokonce ještě i pozdně gotické jádro. Většina původních středověkých domů však byla zničena velkým požárem v roce 1562. Jedním z prvních domů postavených v Třeboni v renesančním slohu je dnešní hotel Bílý koníček postavený v roce 1544.
Krásný pohled na náměstí a celou Třeboň je z radniční věže, vysoké 31 metrů. Petr Vok z Rožmberka nechal v letech 1606 až 1610 postavit objekt nazvaný Dlouhá chodba, propojující zámek s areálem augustiniánského kláštera. Souboru klášterních budov a vlastně celé Třeboni dominuje farní kostel svatého Jilí. Klášter byl založen v roce 1367 a stal se předním centrem vzdělanosti a umění v jižních Čechách. Dvoulodní kostel skrýval po staletí vrcholná díla českého gotického umění. Dodnes v něm můžeme spatřit vzácnou opukovou sochu tzv. Třeboňské Madony z doby kolem roku 1400. Její kopie se nachází v Třeboňském zámku. V jeho expozici jsou také kopie slavných gotických obrazů z dílny tzv. Mistra Třeboňského oltáře z poslední čtvrtiny 14. století, pocházejících původně také z kostela svatého Jilí. Originály jsou dnes uloženy ve sbírkách Národní galerie v Praze. Gotická křížová chodba augustiniánského kláštera se dochovala do dnešní doby v téměř neporušené podobě. Na počátku 20. století byly odkryty a restaurovány i původní nástěnné malby. Až do 14. století sahá také tradice třeboňského pivovaru. Jeho současný areál byl založen na přelomu 17. a 18. století v místech někdejší staré rožmberské zbrojnice. S Třeboňskem jsou neodmyslitelně spjaty také rybníky a jména jejich slavných stavitelů. Štěpánka Netolického, Mikuláše Rutharda z Malešova či Jakuba Krčína z Jelčan. Už ve druhé polovině 14. století se na Třeboňsku začalo s chovem ryb a s plánovitým budováním rybníků. O 100 let později jich tu bylo už asi 20 o výměře 700 hektarů. Postupně vznikaly další, až vytvořili celkem 16 dnešních vodohospodářských soustav. V roce 1590 Jakub Krčín z Jelčan dokončil největší rybník v Čechách, Rožmberk. Původně měl plochu přes 1000 hektarů. Aby rybník ochránil před povodňovými přívaly, vybudoval současně s ním Krčín i takzvanou Novou řeku. Umělý vodní tok, který odvádí část vody řeky Lužnice do Nežárky. Jiným jedinečným vodohospodářským dílem své doby je zlatá stoka ze 16. století, která vodou z Lužnice napájí četné rybníky, ale sloužila i k plavení dřeva. Na jejím břehu vznikly v roce 1882 i první třeboňské lázně Berta.
Rašelinná slatina z blízkého okolí města má léčebné účinky na různá onemocnění pohybového ústrojí. Celá oblast Třeboňska byla v roce 1979 vyhlášena chráněnou krajinnou oblastí a je zařazena do Mezinárodního seznamu biosférických rezervací Organizace spojených národů pro vědu, výchovu a kulturu UNESCO. Historie Třeboně, nebo jak se odpradávna nazývala také Wittingau, což znamená Vítkův luh, se píše už 8. století. Za tu dobu vyrostla v jedno z nejmalebnějších českých měst, na jehož návštěvu se určitě nezapomíná.